Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns DLC Deadlands. Tak, já jsem to hrál, jak jsem avizoval v minulém videu. Trošku jsem to hrál mimo. Takže jako, na jednu stranu mě to docela baví, tahle hra. A rád si zahraju i takhle jako, řekněme, sám. Jo, já mám docela dost to. A na druhou stranu zase bych to chtěl rád trošku posunout a občas jako není úplně za stolik co dělat. Nebo respektive jako je asi, ale tyjo, nechtěl jsem jít na levou stranu a možná asi jsem chtěl jít na levou stranu. Já i teď nevím. Už bude noc. Ale jako jo, je to dobrý asi to šoupnout. Pač, tahle série už je, řekněme, já nevím co, třetí v řadě vlastně, že jo. A Sledovanost je velmi nízká už, i když na jednu stranu sledovanost nízká, ovšem jakoby vy, co tohle sledujete, tak jste velmi věrní. Myslím, že co se koukám na statistiky, tak jakoby v rámci toho, jaký procentuální podíl toho dílu sledujete, nebo kolik, jak dlouho sledujete ten díl, tak je to absolutní nadprůměr vůči všem ostatním sériím. A taky podíl třeba lajků na videu je neskutečně. Podíl lajků nebo lajky na tomhle videu s Kingdom jsou dvojnásobný vůči ostatním videům, který mají zase třeba dvojnásobnou sledovanost, jo? Takže jako to zase klobou dolů, jako. Ale sledovanost zde do háje, takže jako zájem je menší obecně a jo, je potřeba to trochu dokončit, no, je to potřeba trochu uzavřít už tohle z tu kapitolu a trošku, co tady dělám, nevím, trošku s tím hejbnout, no. A ono by to zase trvalo, tak já to popoženu trošku mimo. Jediný strach mám teda s tím, že, nebo z toho, že že počkej, já tady vlastně že mě zničejí mimo natáčení. To je docela jako na prd, toho se bojím. Toho se fakt bojím, že by mě zničili, dobili mimo natáčení. Já jsem, jak jsem to hrál, tak jsem se rozšířil docela dost a zničil jsem nějaký portály. Teď nevím, jestli tady jsem zničil portály. Tady jsem zničil portál. Výborně. Ten je ale ještě hodně daleko, takže to bude chvilku trvat. Mimochodem, zjistil jsem, že molo je vpravo. Ano, víme teďka, že molo je vpravo. Tady to bude vykácet. Dobrý, tady se můžeme rozšířovat dál. Oh boy. Tady se bude moc rozšířovat dál, protože tady to bude vykácet, jo, takhle zezadu. Tady už to bude vykácet takhle zezadu. A pak to bude vykácet i tady. Takže budeme moci jít kácet. Tohle vykácet tady. Tohle nevím, co je za hermita, ale možná ho koupím asi. Protože já už hermity nemám. Tady to vykácíme k tomu, až prostě zpětně to vykácíme. Tak, to bude fajn. Tenhle tábor, tenhle asi nechám. Protože ho budeme moc obestavit nejspíš. Já nevím, ale kde je další zeď. Ono občas není vidět, jak je zarostlá ničím, ale vypadá docela daleko, ty bláho. Stejně, ale musíme se rozšířit takhle daleko až. To bez pochyby to musíme, protože než dojdou k portálu, aby ho zničili, tak to bude trvat. No. Takže takhle. Jo, někdo jste psal. To bylo tady u Kingdom? Asi u Kingdom. Jste psali více energií do těch videí. No, někdo, jak to asi říct, jsem jaký jsem a nezměním se v 35. Takže jo, víc energie ze mě nedostaneš. Kolikrát ty videa točím po práci? A prostě ta energie, jako nemám energii jako nějaký 18-letý youtuber, který bude čau, nazdar, víte, bude naspeedovaný nějakýma energiťákama a podobnýma věcma, minimálně energiťákama. A
bude mu to mlít pantem, jak normálně nějaký kulomet. Takže, no. Jediný způsob, jak u mě si můžeš zvednout energii, je, že si ty stavaři to asi nepřežili. Že si to video pustíš na vyšší rychlost. A to opět a znovu doporučuju. Já bych možná... Já přemýšlím, jak to udělat, aby to bylo všude, jako vždycky nějak uvedený. nějakou poznámku na začátku videa, nebo toto video... nejlepší zážitek ze sledování tohoto videa si dopřejete s rychlostí 1,25. Něco v tomhle smyslu prostě udělat. Protože, jo, já nemluvím zrovna rychle, já mluvím pomalu. Snažím se mluvit tak nějak, jako řekněme, inteligentně. Občas. A hlavně, řekněme, používat rozmanitější slova. Ne furt dokola 10 slov. A to není úplně tak jako zase jednoduchý. Zvlášť, když člověk ještě u toho musí hrát něco. Kde je ten druhý stavař? Ten umřel nebo se vrátil? Nemám tušení. Tady je zeď, hele. No tak pojďme kácet odsaď zpátky. Pojďme to vykácet. Uvidíme, jak to půjde. Každopádně tady bude teleport. Bum, bum, bum. Tak. Já je zatím nebudu spojovat, ty teleporty. Pravděpodobně. Je zbytečný asi. Měl bych asi investovat už do toho. Do lodi. Zase trošku víc. Takže ano, doporučuji všem, pokud vám to přijde pomalý, anebo i když vám to nepřijde pomalý, opravdu to zkuste. Zkuste sledovat stream na 1,20, no stream taky, ze záznamu, ale ten video, YouTube video zkuste sledovat v rychlosti 1,25, ono prej i 1,5 je dobrý. To už já sleduju, já když se koukám na své videa, tak ano, koukám se na svá videa občas. Ať člověk tak jako zjistí, jo, tohle je dobrý, hladina audia je dobrá, kvalita videa je dobrá, komentář není úplně retardovaný, jo, dobrý, to by šlo. Tak proč se sakra to lidi nekoukají? Ne, ale já to většinou pustím na 1,25. A to jako i dost jiných youtuberů. Hele, tady je bug, tady mi zůstal normálně ten sud z té budovy s tím katapultem. Ono, tady se mi to zase spojilo, ty dvě budovy dohromady, jenže naštěstí tady koupím kopíníka a tady se posunu a koupím ten sud. Tady to jde aspoň jako udělat. Tak tady jsem se hodně posunul, až jsem k tomuhle joudovi. Tady máme spousta místa teďka, I portál je tam koupený. A tady právě napravo je molo. Takže to je super. To máme už konečně. Tady by měl být někde blízko už portál. Tenhle je můj portál a pak tam je ten další portál. Ale tohle všechno musíme vykácet a ještě se posunout. Protože jsme se strašně daleko. No a teď je jedna zásadní věc. Já jsem přemýšlel. Vy mi budete říkat, co mám dělat, jak to mám hrát, co je lepší a tohle. Protože jste to hráli nebo jste to... Ještě hůř. Viděli jste to jenom někde u někoho. Ale můžu to postavit? Já vlastně tady můžu ještě zlepšit ty hradby, to musím udělat příště. Ale já přemýšlím teďka vlastně, že máme železo a můžeme stavit bomby a můžeme ničit ty kamenné portály, nebo ty portály v té skále, že jo. Tak teďka přemýšlím, zdali bude lepší třeba tady tohle celý dokončit, ten čtvrtý ostrov, když už jsme tady. A nebo se vrátit zpátky na první ostrov, kde už máme všechno hotový, respektive zbývá jenom ten poslední portál ve skále. A díky tomu, že ho můžeme zničit, tak ho zničit prostě, že jo. A postupně jít ostrov 1, 2, 3 a 4 a tak dále. A pak on tam ještě možná asi ostrov 5, že jo. To nevím, to si nechám překvapit, jak to bude. Každopádně... jo. Přemýšlím, že bych jel na ostrov 1 zpátky. S tím, že... Já jsem chtěl kácet, jenže já nemůžu kácet, protože ty stavaři jsou zaměstnaný stavbou tý zdí. Jo, počkej, tábor jsem tady, já jsem tady zrušil tábor. Tady byl tábor,
na verbování líček. Já jsem ho pokácel, páč. Bohužel to jinak nešlo. Jenže on je vzadu, je další ještě jeden. Tak je to dobrý. Takže tady to je potřeba všechno vykácet a dostaneme se pak dál, no. A zničíme, já určitě postavím samozřejmě molo. Nebo molo maják, než se někam, hoši, dobrý, vy nemáte žádný peníze. Fajn. Jednou jsem rád, že nemáte peníze. Hele, to už bude dostavený, super. Dělejte, vám to taky trvá. No a důležitý je taky sledovat to, kdy přijde další zima, že jo, samozřejmě, to je podstatný. To bude teďka, ježiš, ono je mlha, já nevidím sluníčko. Vypadá, že je poledne zhruba, možná asi. Ono tak trvá půl dne postavit tenhle tuhle lepší věž už. Pokácíme tohle to všechno. Se potřebuji zbavit celého toho lesa tady. Takže abychom dál postavili zeď, protože tady je zeď a ještě myslím, že tady je jedno, ne? Mezi tím. Nebo není? Ty vogo, není. Wow. OK. Tu věž, ale tu stavit nebudu. Takže jo, takže se musíme se prokácet dál, no, prokácet dál. No a zima taky kdy přijde, jo, to je, zima, třetí zima už vlastně. To je předposlední, ne? Jsou čtyři zimy jenom. Myslím, že pak je konec. Uvidíme. No bude to slušný, no, bude to solidní, uvidíme, jak to vyjde. Tohle nevím, jestli chci kupovat, možná koupím, možná nekoupím časem. OK, koupím asi. Máme peněz, ty, nevím, co s tím. Vítá to tady. Jo, dobrý. Čau. Jo, já se ale z něho, já nechci bejt jim. Já jim bejt nechci, tady je lidíček, ty kráso. Dobrá, tady máme koupenou teda tu, tady můžu postavit farmu, na tu kašlu máme tam koupenou bombu, to je dobrý. Zdi jsou tady upgradeovaný, loď stavíme, to je krásný. Může bejt jako, teď mě tak napadlo, že když třeba na vás budou jako, když na mě budou brutálně jako útočit, jo, když budu v těžkém nebezpečí a budu potřebovat, nebude jako by zbytí tady už, tak můžu naskočit na loď a jako zdrhnout, jde to, jako existuje tahle taktika, tenhle play, řekněme. Rozhodně potřebuji nový stavaře, těch je málo, tři postavíme nový asi, proč ne. A nějakého novýho lučišníka taky. Těpic. Tady máme toho farmářského hermita, ten je mi relativně k ničemu teďka. Minulá vlna, co to bylo, já teď nevím, jestli to byla ta vlna, která po mně šla po zničení portálu, anebo jestli to byl měsíc krvavej, velký pocit, že oboje dohromady zase. Ale to se probilo zase až sem, možná, no, až sem, tak nějak se to probilo, což bylo docela masakr. Ale naštěstí jsme to zvládli. Tady je strašně dlouhej pás, prostě bez nějaký jako obrany, bez zdi, jo, prostě nějak se budou stahovat, tady taky, jsou strašně dlouhý kusy mezi sebou. No, dobrý, koupíme bombu, tak tady to upgradeovaný, vybrám. Já musím jít na druhou stranu a pokračoval v tom kácení. Tyhle tři lidi, jo. Wow. Poslední dobou to hází tři lidi. To hermita jsem chtěl koupit vlastně, že jo. Okay. Já ho koupím ještě dřív, než mi stihnete do komentářů napsat, co to je za hermita. Že pak byste mi určitě psali, já kupuju, to je zbytečný, já kupuju, ale nepotřebuješ. Já totiž nevím, co to je za hermita tady. A mě to tak vyhovuje. Hele, tady postavíme zeď, pak až to vybouráme. Jako půjdeme postupně, samozřejmě půjdeme postupně. A já chci vidět, kde jsou mezi tím, protože tady vypadá jako, že není žádná. Ale musí tady přece být, to mi neříkejte, že tady zase takhle dlouhej, takový dlouhý nic. Až u toho portálu je a až jako tady. Až tady je zeď? A tady je zeď. Ty vole, to je jako dlouhý, jako krásný. To je moc. Já jsem se měl ten portál už je daleko zase. Ale to si vemte, já to nechci tohle z toho.
No, jenže portál je... Portál nebyl zas tak daleko. Tohle cestování bude dál. No, takže otázka, kdy přijde další zima, já mám když pocit, že už je podzim. Já se totiž jako trošku bojím podívat, no. Já se bojím podívat, jestli už je zima. Kdy bude zima? To se bojím podívat. Pač by to znamenalo, že už to začíná být špatný. Ale já si bych měl, no, ale nechce se mi. Ty běžíte kam teďka, jako ty tady. Ty stavaři, já myslím, že stavaři potřebují na tu bombu, ne? Já mám pocit, že stavaře potřebují na tu bombu. Já nevím, jestli mám u všech... Mně přijde, že ten kovář funguje jakoby na strany. To znamená, když je tady na pravý straně, tak bere jenom rytíře z pravý strany, ale asi ne. Protože to už by se mi postavil i na té levý straně. Nebo snad nedoufám. Koupíme si ty drahokamy. Dej to sem. Já ani nevím, kolik jich mám. Asi málo, to nevadí. Já chci koupit toho hermita, žádnýho nemám. Tady není bomba. Koupíme bombu. Jenže teď mi to tam bude blokovat. Ty drahokamy to budou blokovat. On ho nikdo neto? Já ho musím jako ještě koupit, aby ho měl. Jasně. Oh, achievement, ty kráso. Four horsemen, 4 jezdci. 4 jezdci apokalypsy, wow. Jo, on má, jo, tenhle dělá ten buff, jo, sakra. Protože já furt myslím, že tenhle dělá, že to je ten upír. Ještě dejte jednu bombu. Proč ne? Ono to je zbytečný. Ona ta jedna bomba docela jako i stačí, si myslím. Připravte se, hoši. Útok! Wow. To není úplně blbý, hele. OK. To bude, tenhle bude dobrý proti vlnám, víte co, proti obrům, protože on podporuje poškození, já obry nemám jak zmrazit, že jo, já chci jim udělat co nejvíc poškození, co nejrychleji, ten bude dobrý proti ním, no a v další portále myslím, že tady hnedka kousíček, který musíme zničit, to tady hnedka. Ten zničíme, k tomu se probojujeme. Takže... Jako pravděpodobně prvé postavím... tady ještě zeď nějakou. Hele, tahle ten Jouda v kombinaci s ještěrkou. To je solidní obrana. Co? To není úplně blbá obrana. Čup, hoši, kácejte. Jak to, že nemůže pokácet tohle? No proto. Ale nejde kácet další. To je pitomý, jak to jde jenom po nějakých dvou nebo třech vždycky. Šup, já musím trávit celý den jenom kácením, protože jim to nemůžu zadat dopředu, že jo. Dobrá, já musím počkat, až se rozšíří trávník trochu, i když on je rozšířený už za tu zeď. Je to dobrý, ale já to chci pokácet teďka už všechno tady, když už jsme tady. Když už jsme tady, tak to tady všechno pokácíme, jo, ale nemám peníze. Můžeš to? Děkuju. A tu druhou? Člověk musí vždycky odejít a pak se zase vrátit. Ne, prostě nefunguje. Teďka, až. Vím, že tam je nějaký jako limit časový, že... 10 vteřin poté, co se pokácí strom, můžeš pokácet ten dál, jo, třeba, jo, nemůžu kácet. Odjedu. Teď je otázka, jestli to je v závislosti na vzdálenosti, kterou od něho ujedu, anebo jestli časově, jenom, zase jenom po dvou. Ježišmarja, hej. Počkej, tady je, tady je,
tady je zeď, dobrý. Tady to postavíme zítra. A tady. Ok, tak já jdu pryč. Počkej, portál. Já si teleportuju. A teď otázka, z jaký jde strany. To může mě sejbout, když jsem takhle v teleportu. Asi jo, co? 3, 2, 1. Oh no, další. Počkej, to jdou jako... Vezmeme ještěrku. To mi chcete říct, jako že jdou... ze obou stran. Oh fuck. Oh boy. Ta ještěrka tam nedojde samozřejmě, jak jinak. Ta ještěrka je pěkně blbá na ústup vždycky. Pač je strašně pomalá. Nebo pomalá, ona má výdrž pomalou. Hej, to zmizelo ty peníze. Ty peníze mi zmizely před očima. A ona se ani už teďka nechladí, jo. Tady se bojuje. Já nemůžu pálit. Pál. Bonus. Jo. Cípněte obři. Pronásledujte rytíři. Ok, tohle je lepší, tohle je lepší, než jsem měl předtím tu ženskou. Tohle je lepší. 4 jsou tady. Počkej, ale někteří musí být mý bývalý. Jako zaměstnanci, myslím, ne, bývalý, jako víte, co myslím. Dobře, tak se, ona se může chladit asi jenom přes den. Nebo vyhřívat možná, ne chladit, vyhřívat. Ještěrky se vyhřívají, že jo, oni se vyhřívají, že jo, vlastně. Proto mají v terárku vždycky lampy, a aby měli sluníčko. Jo, takže ona se vyhřívá asi, jako nabírá energii. To by dávalo smysl možná. Dědek, co ty děláš, dědku? To nevím, ale každopádně sem pojďte pokácet ten jeden strom, protože víc tady pokácet nemůžu, do prkínka. Jo, počkej, portál. Můžu jet s dětkem portálem. Ty vole, to nevím. Tak to se dozvíme. Můžu, ok, já jsem to chtěl zkusit jenom kousíček, ale možná jsem to mohl zkusit menší kousíček a pak znovu jet portálem, ale dobrá, ok, už jsem myslel, že ho tam nechám, že po něj přijdu ještě dříve, než ho dostanu. Tak to je dědek, to nevím, co dělá, já si je nepamatuju, to bych musel se zase podívat do nějaký Wikipedie či čeho. Hezky se nahřej, tak a... Koupeno tu máme, dobrý. Já si myslím, že buď to je to pekař, anebo je to... Nebo je to... Balisty jsme měli a o ty jsme přišli, takže tento být nemůže. Co tam je za hermity vůbec? Je tam pekař? To je pekař, asi. Pekař ale dělá ze super duper zdí, že jo? Tak to zkusíme. Vylepšíme jednu zeď tady. Ta zeď, víš. Tuhle ne. Tuhle. Tak. Tuhle? Ne, tuhle ne. Tu druhou. Páč. Útoky budou chodit spíš zleva, takže... OK. To je jedno. Ono to je. To asi nehraje úplně roli. Vylepšíme takhle tyhle sty. A uvidíme. A nebo pak je ještě jeden na zeď, jo, ale to je tenhle ten, ten to tady píše, jo, to ukazuje tohle. Ještě můžete vylepšit s hermitem zeď.
Ale nikdo mi ho nechce postavit? Si tady snad musím koupit novýho toho? Musím si tady koupit novýho stavaře? Tak tahle kombinace je docela dobrá. Borec ještěrka a borec co buffuje, to je fajn. To jako, to se mi, ano, to se mi líbí. Ano, ano. Hele, jelene, kam jdeš? Pojď sem. Počkej, ne? Sem, ty, pojď dědo. Dědo, pojď. Jdeme. Tak, hejte prachy, musíme stavět. Tady máme velký projekt. A ty si ukážeš, že to je úplně někdo jiný, ne? Že to staví, že dělá úplně něco jiného. No já nevím, co tam je. Balisty? Balista, farma, zeď a pekař. To jsou čtyři hermiti, ne? XL, co to je? 40? Kolikže mám celkově? 168. Yikes. To, to bude nejpomalejší průchod hrou, ne tohle z toho. Co za to dostanu achievement. Přemýšlím si koupit další farmáře. Asi ne. Já jsem si chtěl rozšířovat vlevo, co? Teda vpravo. Já, no i vlevo, ale vpravo spíš teďka. Aby zničil další portál. To dneska nedáme. Dneska nedáme, to dáme v příštím videu. A já příští video asi nechám hnedka, navážu hnedka, protože jakoby sám bych to chtěl hrát mimo natáčení v momentech třeba, kdy vím, že budu víceméně jako dlouho čekat, třeba jako teďka, že? vypadá, že to je pekař, jo, je to pekař, ok, dobrý. Takže, jo, jako, ale když vím, že, mě, že nás bude čekat to... Ne, to je pekař, co to je? What? To je rytíř. Ha? Teď jsi pekaře. Přijdu volu čušníky. Když vím, že mě bude čekat nějaký jako dlouhý zdržování, jo, jakože budu čekat a nic nedělat, tak jo, tak to bych to asi jako ideálně. Chci tam sebou vzít ještěrku na ničení portálu? Asi nevím. Asi nevím, hele. To je asi jedno, zkusíme to takhle. A zkusíme to s tímhle joudou. Zkusíme to s tímhle joudou. A zkusíme to... Že on dostane, on podpoří ty lučišníky, že jo, a tím pádem oni budou dělat větší poškození a tím třeba rychleji zničí ten portál. Zase ona, ta co zmražovala, byla lepší v tom, že mohla zmrazit ty... Počkej, jeho nemůžu vylepšit? Nemůžu. Zase ona byla dobrá v tom, že zmrazovala ty, co který na nás toho portálu útočili, takže jsem se nemusel starat moc o ty rytíře a furt jim doplňovat zlaťáky, jo? To bylo taky dobrý, docela dobrý. Taky docela fajn, ale jo, zkusíme to takhle, uvidíme, jaký to bude. Tady kopíme bombu a příště se, zítra se vydáme do boje. Ne, zítra se nevydáme do boje, já musím postavit tu zeď prvé, abychom se posunuli, aby to bylo kratší ta cesta. Dobrá, ne, pro dnešek všechno, je to dlouhý až. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.